Rád bych vám představil projektové tašky od firmy Redesign. Konceptuálně jsou si velmi podobné, jenom každá je jinak veliká. Jsou kožené a velice elegantní. Začněme tou nejmenší, projekt číslo 36. Buďme upřímní, tato taška je na malé projekty. Tak třeba čepici, kde je ten projekt, ta čepice a maximálně klubíčko. To je projekt 36. O něco větší je tento projekt číslo 9. Ten je na o něco větší projekty, ne na úplně velký svetr, ale na takový lehký svetřík. Ten se tam určitě vleze a nějaké to klubíčko. A největší z nich je projekt číslo 10. Ta už je opravdu velká projektová taška, kam se vám vleze toho spousty. Velký projekt, velký svetr, spousta klubíček a uvnitř každé z těchto 3 tašek je kapsa na zip. Na všechny drobnosti, které potřebujete, nebo na nějaký ten peníz, když budete plést s holkama v kavárně. U těchto 2 je součástí i tato projektová taška plátěná. V nabídce jsou 3 barvy. Takové kouřové dřevo, vlašský ořech a černá. Tak se podívejte, třeba budete nějakou potřebovat. Nebo možná všechny.